Čau lidi, já jsem Decidos a vítám vás u prvního videa na kanále Clash of Clans /SK. Vidíte, že jsem v klanu CZ Vargot, což je můj klan, takže se připojte, protože jak můžete vidět, tak v tom nemáme zatím nějak moc dobrý lidi. Máme nás jenom 13, ale jsme level 5 klan. A to proto, že ten klan už jednou byl, akorát jsme si řekli, že to opustíme, protože jsme byli moc dobří lídři, takže jsme to nechtěli furt mít na starosti všechno. Takže nechali jsme tam nějaký druhý účet náš. A šli jsme prostě pryč, takže nám zůstalo level 5 klanů, tak jsme se tam vrátili. Tak, teď on vám teda, co bude hlavní pointou tohoto videa. Pointa tohoto videa bude, že budeme ničit TH9 v Clan War. Takže teď on najedu na tu Clan War ve Warlogu, protože jsme ji vyhráli. A jak vidíte, tak naši soupeři, jako vidíte ty tři hvězdy po sobě, trojka a čtyřka, to jsem prostě zničil já, takže jsem na 6 hvězd a jdeme na první útok. Ten první útok jsem měl Goho, což jsou golemové, hogové, vizardi, hrdinové a tak dále. Tak, nejdřív jsem tam poslal golemy, za ním a vizardy, aby očistili okolí. A poté, co očistili okolí, jsem tam ještě poslal wallbreakery, aby jsem se mohl dostat dovnitř. Pak jsem tam poslal hrdiny. A pokusil jsem se zničit Archer Queen s Clancastlem, což se mi povedlo, vám můžu prozradit, na to dám dvakrát, protože na to nechci koukat takhle pomalu, když jsem to tak hezky udělal, jako sice bych se na to koukal celý den. A podle co jsem zničil Clancastle, tak jsem nám poslal Hoggy zleva. Vidíte, že jsem měl Rage a 4 healy, ale většinou se dělá Jump a 3 healy, protože většinou to je jiná base, tohle je fakt špatná base, já jsem na to ani nevyužil jeden heal, jsem si nechal. A jak vidíte, tak jsem ho prostě úplně rozmetal, zbyly mi golemové, zbyla mi Archer Queen, zbylo mi buchví kolik hogů a vizové, taky prostě úžasný útok, ale nutno říct, že to byla sračka. Tak, ještě jsem zničil vizárama tohle sto a jdeme na další útok. Další útok, to byla ještě horší tamho devítka, jako nechci se těma útokama nějak chlubit, jo, ale bylo to prostě špatná tamho devítka, měla sice lepší hradby, ale horší defense a tenkrát jsem nešel Goho, ale Govipem. Čím se taky dá útočit, je to taky jedna z variant, ale ta je spíš na dvě hvězdy, když už to je max TH9, s tou Goho dáte klidně tamho devítku na 3, když to dobře umíte. Tak, než jsem zase poslal golemy, vizárdama jsem opět očistil okolí a to nejdůležitější, opravdu nejdůležitější zdůrazňuji u Govipu je, že vám peky nesmějí do stran, takže jsem tam je fakt dal až někdy úplně dávno. To je něco jako King, prostě hodíte ho tam a on jde za strany, jak vidíte. Takže potom, co jsem to očistil, tak jsem tam až teprve potom poslal peky. Hodil jsem tam jump přímo do středu, aby tam mohl jít a ty tam prostě jdou a to je prostě destrukce úplně největší. Víte, že jsem zatím použil jenom 2 spely ze 4. A taky vám prosím, že jsem ty spely už nevyužil. Takže jsem využil jenom 2 spely, ani jeden heal, což znamená, že na tohle tu sračku prostě stačili 3 golemové na trojku a nemusel jsem nic s tím vůbec dělat. Nemusel jsem to healovat, nemusel jsem to dvakrát rageovat a přesto jsem ho úplně rozdrtil. Nevyužil jsem ani schopnost Queen, jenom schopnost Kinga, protože jsem chtěl, aby jsem to urychlil. Možná mi trošičku umíral, ale to nevadí. Tak vidíte, já to zase zrychlím. 4x to možná zrychlím. No, tady vidíte, že jsem to prostě fakt už úplně jenom rozmetal vším a zničil jsem ho úplně v pohodě. Takže to byly možnosti, jak zničit tamhle devítku. Určitě v dalším videu vám ještě ukážu, jak třeba s Lava Lunionem, Golava Lunion a tak dále. A teď teda uděláme malinkou reklamu na ten náš klan. No, tyho fakt potřebujeme nový lidi, takže víte, že jsme jmenuje CZ Vargots. Přijímáme max TH7 a výš. Může třeba občas přijmeme i max TH6 do Clan War, co se nám hodí. Nemusí být, jako hodí se nám spíš neúspěch, ani to přijmeme spíš a rozhodně budeme rádi, když nám přijdete. Klan není nějak moc dobrý zatím. Zatím samozřejmě zdůrazňuji, furt nám přichází noví lidi. A tedy CZ Vargots, takovýhle ERP, level 5 klan, těšíme se na vás. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Je to první video, takže taky na to musíte klást důraz. A těším se vás zase u vašeho videa. Čau.